Otec Jan Novák už nevydržel napětí a vyklopil Jiřině pravdu o Tomáškovi i Pepův plán s jeho adopcí. Jiřina si v podstatě oddychla, že za Pepovými zájezdy do Hořovic nebylo nic vážnějšího, a zajela tam s tchánem. Tomáška si na první pohled oblíbila. Za to babička Kohoutková posmutnila vidinou odloučení od vnuka. Zbyla útěcha, že nebudou daleko od sebe a určitě se nevidí naposled. Nejmladší syn Martin byl přijat za bubeníka do kapely, s níž zpívá Jana. Přijímací večírek na zahrádce otce Jana, samozřejmě bez jeho vědomí, skončil málem tragicky. Otec Novák byl nucen ohlásit na VB její zpustošení a zároveň se tam dozvěděl to, o čem neměl ani tušení. Tomu vyrazilo dech a přistiženého syna Martina musel nakonec vytáhnout z brindy děda Max. Jo, něco zbourat nebo zničit, teraz dva. A to stačí flaška rumu. My tak někdy nemáme rozum. Chceme jim vynáhradit to, co my jsme neměli. A nevím, jestli je to dobře. Dělá. Kdo? Matka. Za koho? Za otce. Proč, prosím tě? Jinak by ho zapsala do matriky. Ty máš nápadit. Možná, že byl zavřený. Nebo pil? No, když má někdo nemanželský dítě, tak hned musí být darebák nebo alkoholik. Buď ráda, že máš hezkýho kluka a nešťourej. Mohl být náhodou otec velice inteligentní, čestnej, hodnej, charakterní člověk. A krásnej si zapomněl dodat. No tak ošklivý chlap by asi takhle hezký dítě neměl. Kluci náhodou bývají po mámu. Hele, kdyby za něco stál, tak se ho držela. Kdo ti řekl, že se nedržela? Se mohlo stát ledacos. Prosím tě, co? Já nevím, nevím, no něco, dovolím. Pepo, já si stejně myslím, že to byl darebák. No, pochopitelně. Který mužský není darebák? U tebe každej. Tak. Prosím tě, tu lampu sem netahej. Klukovi to bude zbytečně svítit do očí. No taky tohle to taky není šťastný. Ty severní stěna, to bude pěkně u okna. My jsme si vás pověděli dělat nějakou rohož. Možná, že jdete za hranice. Já nevím, proč ty vždycky myslíš na to nejhorší. No a tady bude garáž. Na co garáž? Na co garáž, no na co garáž, na kolověžku. No, klukovi se bude chtít noci čůrat, tak si tam zajede.
aby se nemusel obouvat. Tak, taky trošku uvažuj, ne? Že teď jde nějakou blbou příručku, ale kluka by si nechala v noci capat v podlaždičkách bosky. Tak, tady mu koupí pěkně psací stůl. Vždyť mu teprve 5. A co? Jsou děti, který ještě ani nechodí do školy a už píšou jeje, to bys viděla. Některé. Třeba byl jeho otec duševně zaostalý. God, pořád, tak já jsem podle tebe emigrant, blbec, zaostalý duševně a já nevím, co ještě. Podívej se, Tomášek je můj syn, rozumíš? A já se za to nestydím. No a co řveš? To už všichni dávno víme. Ale protože... Co... Bude srážka. Ale ne, nebude. Od čeho je tam vyhybka? A co je to vyhybka? Tak, Tomáši, to je ona. Vidíš? A teď to zkusám. Vychováváte další generaci? Dělám za něco špatného. Vlaky inspirovaly moc lidí. K čemu? Tomáši, slyšíš, k čemu? Třeba Antonína Dvořáka. Zkomponoval humoresku. Jo. Ve vlaku. Ale poslechni. S tím, že na vás bude ošklivý. Při rozvodovém řízení se lidi dokážou pohádat doslova o špinavý ručník. Kolikrát se za ně člověk až stydí. Já vám radím ze zkušenosti. Dohodněte se předem. Vyhnete se nepříjemnosti. Já si to nedovedu představit. Ale nebojte se, já přece budu u toho. Domluvte se s ním, kdy bude doma a potom mě zavolejte. Lído, zmeškáš. Co? Lák. A ta. Dík, nashledanou, doktor. Lído, čepici. Ahoj. Kde seš? Prosím tě, Segra, ty jsi... Odpusťte. No. Já jsem měla šílený fofr. Ani jsem se nestihla převlíknout. Ale teď Pepa ještě nepřivez. Uvný Pepa tady ještě nevíš. Já je úplně ucpaná. Já jsem se měl hodinu. No. Strašná dobrá. Díky. Co? Co? Aspoň vidíš, jaký jsou tady poměry. To. Na výboru se jasně řeklo jahodovej král. Merojka jsem propašoval tuhle tu hroudu. Podívej se, za 8 let se nikdo nenaučí keklubin ani zalejvat. Já je pěstuju 12 let. A slyšel jsi někdy jako, že bych se vytahoval? No. Počkej, Niku, podívej se. Já když ti zavážu oči a dám ti ochutnat můj keklubin, tak ty ochutnáš, že? A řekneš... Ananas. Vážení přátelé.
Já jsem tě vlastně nikdy neznal. Jak? No takhle v práci to jsi úplně normální. Ale tady jsi sektář. Jsi Kerlubnovej fanatik. A jo, to prosím. Víš, že teď konečně chápu, proč vznikly náboženské války. Pěkný drabas. Ale díky. Už jedou. Už jsou tady. Tak už jdete, pane. Ano, jsme tady všichni. Dobrý den. Dobrý den. Ne, pardon, dobrý den. Tak uklidněte se, přátelé. Tiše, prosím. Vážení přátelé zahrádkáři. Nyní prosím porotu, aby se ujala své funkce. Třetí cenu dostává pěstitel Judr doktor Nejedlo Richard. Druhou cenu obdrží od poroty zahrádkář Navrátil František. První cenu vyhrává jednatel naší odbočky, který se tím zároveň stává jahodovým králem pro letošní rok. Kdo? No překám, ne? Počkej, ty jsi neřekl jméno. Přece Kondr, jako byste ho neznali. Až moc dobře. A nyní prosím orchestr, jestli by nám ta paní nezatroubila fanfáry. Proč ne? Blahopřeji, děkuju. Račte. No a kde jsi tuhle modrou bedínku sehnal? Co plbneš, to je moje nový fáro. Tenhle křáp? Jaký křáp ty? To se jdu schválně podívat. Kluci, kam jdete? Pepa má novej vůz. Cože? Pepa má nový páro. Jo, no to... Je to žihadlo.
si vážně koupil. To je šunka takovej šlendrián, tady to má blatní kresavý, dveře rozbitý, děravý. Já jsem si myslel, že tomu rozumíš, když tom děláš. A koupíš takovej křáp. A co jsi udělal s tím pěkným starým? No, prodal. A dobře. A co si dá za tohle? 30, dědo. To není moc. Hlavně, jaký to má motor. No tak motor je vymlácený, no. Jste úplný lajci, nováci. Teďka je to sice vrak, ale počkejte za měsíc, to uvidíte. Blatníky mám v garáži a generálku si udělám sám. Přece nepotřebuji, aby mi někdo vyčítal, že dělám melouchy cizím lidem, ne? Počkejte, až to dostane modrou metalízu a nový radiálky, tak se to bouchne. Pojedeme s Tomáškem k moři a nebude nás to stát ani korunu, viď? No, vidíš, takhle se vydělávají peníze. Tak, dědečku, veď. A nemrať se tolik. Věděl všechno předem. Co? Pozval si synovce s aparátem. Jo. Taková šaškárna. Pěstuje bubliny. Zhodně mi jich pár dal. Prej, pane doktore, vemte si je domů na knedlíky. V tramvaji mi vytekli z aktovky. Ta paní, co seděla vedle, měla flek jak talíř na šatě. Jahodová plodnice, pane Novák, ta musí být tuhá, jak obrovské. Gratuluji. Děkuju. Gratuluji, pane Konde. Já čekal, že budete letos první vy, pane doktore. Kdepak, první může být jenom jeden. Naschledanou. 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 Šašek. Pravý. Je to něčím napuštěný. Co? Co? No, košni. No, přitichni k tomu, no. To je lak na vlasy. Jo. To je libar. Libar. Aby se mu lepší lesklý podrazník. On si myslí, že máme nosy zanešeny partizánkama, jako on, víš? No, tak to je doping, to bych ho riskoval. No jo. Když to nejde. Proč? No, on přiděluje Elohima. Co? Pojď sem. Ale na přes rok má utrů. Já mu ukážu, jak se dělají jahody, víš. Já mám slíbený zasenice až ze Svatoňovice. Nějaký troulář štáfek, víš. No co to? On hnojí letejma kozíma bobkama. Tomášku, co si tady láduješ? Maminko, ty jsou dobrý. A poděkoval si aspoň? Za jeden, to mám děkovat za každej. Ty bys nechtěl mít auták jen do? No, co bys jim dělal? Když někam chci jet, tak mám režii přece, ne? Ale táto, autáky si lidi kupujou pro radost, ne? Jo, anebo taky pro zlost. A nebo že ho má soused. A soused zas, že ho má tamhle ten. A Praha je předspaná, za chvíli se všichni v tom puchu udusíme. Tak kdyby lidi z těch plecháčů vylezli, tak by se vešli na jeden chodník. A přitom máme nejužší železniční síť v Evropě. Prosím tě, ty mluvíš jak Eiffel věk. Se schválně jednou jděte v pátek podívat na výpadovku. No, uvidíte, no jo, kam ta doprava no spěje. No jo, to bych si užil. Dědo, vlakům dávno odzvonilo. Oladí, no. Prosím tě. Neschledanou pádu. Právě. Ahoj. Já rád nechám čistý kyslík. Ahoj. Měl bys zítra čas? Kdy chceš? Kdy? Večer. Jasně. Tak já přijdu se svým advokátem a dohodneme se o rozdělení majetku. Nepapal něco ostrého? Ne. Čabajku, uherák, zavináče, držkovou polívku. K obědu měl krupicovou kaši se skořicí. A jinak nic? Jahůdky jsem papal. Zahradní, viď? Tři talíře. Kdo je na řadě?
vy? No, na vaše vtípky jsem čekal už od rána. No, tak co? Co? Kopřivka. Co jsem vám říkal? Něco je po tobě. Ty jsi měl vždycky jako spál, a bylo to oko první po pášce. Jdeme. To je poprv, zavrání. Další, prosím. Kluk dostane kopřivku a celý příbuzenstvo s ním běží na pohotovost. To už je jak v Itálii. To je originál. Jistě. Koupili jsme ho přímo od mistra. My jsme vlastně šli pro koberec, tenkrát jsme měli akorát gauča. Když Liduška viděla na mostě tenhle obraz, viď? Já? Co? Ale ne, ty jsi ho viděl první. No jo, ale ty jsi říkala, že je hezký. No, protože jsem si všimla, že se ti líbí. To by se snad nelíbil? Tobě víc a proto jsme ho koupili. No tak nekoupili. Mistr říkal, že musí zaschnout, tak aby jsme přišli za 3 dny. No, máš pravdu. My jsme byli u mistra v ateliéru na Novém Světě. No, pak jsme přišli domů, pověsili tady obraz na zeď. Tady na gauči jsme seděli a dívali jsme se na něj. No tak to ne. To ne, ale ten gauč tady nebyl. Ten gauč byl tam. Ne, ten gauč tam byl. Nikdy nebyl. Ten obraz musel být na druhé. Ten gauč tady nebyl, ten gauč byl tam. Ten obraz visel tady, prosím tě. Tak, jak se dohodnete? Liduška má pravdu, gauč byl tamhle. Tedy prosím, kdo z vás si nechá ten obraz? Emil. Emil, on ho zaplatil. Ale, dal jsem ti ho jako dárek, to by si mě urazilo. Tak, dobře. Ty si necháš robota. Robota? Co bych s ním dělal? Vyrvám závod se večeřím z plechu. Ty si možná ještě vdáš. Třeba budeš mít děti. Můžeš jim na něm strouhat mrkvičku. Nestarej se, Milku. Taky ti nevyčítám, co mi připomíná ten gauč. Takže ten kuchyňský robot píšu vám, paní Kučerová. Tak díky, doktor. A nashledanou. Prosím. Já jdu do služby. Vy se opravdu chcete rozvádět, paní Kučerová? Víte, já jsem si všiml, že vy jste na sebe daleko ohleduplnější než jiní, když si zrovna navlékli svatební prstýnky. Když něco řeknu, tak zatím stojím. Jde jenom o to, jestli se opravdu chcete rozvádět. A proč já? Proč pořád jenom já? Emil by měl odporovat. Já jsem to sice navrhla, že? Ano. Ale Emil by měl odporovat. On je odpůrce. Ale to je celý on, prostě kam ho člověk postaví, tam stojí. Vždycky se vším souhlasí. Emil totiž nemá vůli. Tak co mám dělat? Vzít žalobu zpátky. To nejde. Taky jak bych před ním vypadala. A nemáte u soudu nějaké známé? Že by to zamítli? Ale není třeba. Stačí, když nepřijdete ke stání. Jde jenom o to, abyste si to všechno dobře rozmyslela. Abyste se neukvapila. Tak to teda ne. Ten je vám velký. No. Vy potřebujete o číslo menší, moment. To je to takový. V mém věku tohle? S vaší postavou, pane. Děkuju. No, prosím. Padne jako ulitý. A máte k tomu nějaký kalhoty? Moment. Šedý flanelky. Můžu?
Prosím. Pane, vy vůbec nikomu neříkejte, že už je vám 40. No. Máte úplně chlapeckou postavu. Dobrý den, pane. Koho račte hledat? No, koupil jsem si nový šaty, no. Jednou za 10 let. Tak. Snad můžu. No. Tomášku, je čtvrtek, jedeme za babičkou. Jo, tak. A kolik si za to dá? 1600, pane Kočesel. Paní Kohoutkový klidně může říct, že stály 2000. Jo. Kde máš čepici? Děda taky nemá čepici. Ty kluku zprosto řeká. Pojď. A dej na něj pozor. Co pak jsem malej? Ahoj. Ahoj. A neumaš se? Já se neumažu. No já myslím dědu. Dědku. Pojď. Když jsme za mlada chodívali na rande, na Petři, tak jsme říkávali veršíky. No, tak moc jich nikdy nebylo, ale říkali jsme veršíky. Teď je to všechno zmechanizované. I to vyznání lásky. Babi, přihraj! Šup! Tomáši! Dost, Tomášku, už dost, už dost. Jsi celý uhřátý. Hele, babička musí na vlak. Víš? On neběhej tolik, babička ve čtvrtek zase přijede, ano? To je zítra. Ne, ukaž mi prstíky. Takhle, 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 tak. 7x se vyspíš a babička tu bude, ano? Že se nestydíte. Podívejte se na ty dva, jak krásně sedí a poslouchají hudbu. A vy mi tu šlapete po záhone, karbete růže. Ale prosím vás, takových řeči pro jednu růžičku. Chodíte v oblíkané jako herec a nemáte 4 koruny, abyste si ji koupil. No to... Dostanu 20 korun. Co? A příště to bude za 50. Prosím vás, nedělejte z toho žádnou, žádnou aféru. Tady to máte, děkuju. Tak, totiž já tady nejsem sám. To dítě patří k vám? Ano, to je můj vnouček. No tomu dáváte krásný příklad. Ale no tak. Pak se divíme, kde se berou mladiství vandalové. Kdo? No vandalové. Aha. To máte pravdu. Hele. Poločas. Ale se napijo. Tak zase ve čtvrtek. A přijďte rovnou k nám. Děkuju. Tomáši, nespadni! Nebojte se, je to šikovný kluk. Víš, že se má držet. A nemohla byste to udělat tak, že byste nemusela hned zpátky? Pro pána. Tomáši! No ty, ty by si no. Zasloužil. Já za to nemůžu. No podívej se, co máš. A co s tím? No podívej, podívej se na sebe. Koukej. Z kůže to jde. Tady na těch uších to jde krásně loupat. No to je nitrolák, to se udělá takový film. No a co s těma vlasama? No tak ho vypereme v ředile, jako štětet. Ty máš nápady. A to přečti, prosím tě. Pozor na oči, pracovat v rukavicích, po styku s pokožkou umýt. Víš, co měl po těch jahodách? Ale... Tohle by nepřežil. Jdeš na všechno hned vědecky. No, tak ho ostříhám. Co to holá? Ale ne, jenom ti slepený ofinu mu nechám, tady letom ostříhám, no a vzadu to proběru mašinkou. Dědo, ty umíš holičovat. No, zdali. Celý dlouhý léta jsem všechny stříhal. I Lídu. Tenkrát se nemohla vyjazovat za parádu. Prosím tě, nekoukej, seber ty šaty a někam to schovej.
Než se vrátí Pepa s Jiřinou. To dítě by potřebovalo babičku. Na co? Babička je vždycky užitečná. A té by se takhle nezřídilo. A taky kvůli zdravému vývoji. Ducha. Že nemá babičku. To se má dva dědečky. No to se přece takhle dá počítat. Dva dědečkové není to samé, co jedna babička. Člověk by se musel kvůli tomu dítěti obětovat. Tomášku, co ti to udělali? Tam mě holičuje. Trochu se mě umazal. To prostě ho zmrzačili. To moje zlatíčko malinka, ty jsi měl takový krásný dlouhý vlásky. Jiřino, nepláč. To přece zvládnem. To je hlášku pro pár vlasů. Čet jsem ve vlastě, teď si nosí krátkej střih. Taky na léto je to zdravější, bude mít hustší vlasy. Ne, teď už ní. Povídá Jo Marik, aby se neporazili v sadský přednostu. Dobrou noc, dobrou noc. Tak, dobrou noc, večerníčku. A my budeme taky spinkat, Tomášku. Pojď. Ráno musíme brzo vstávat, protože pojedeme do servisu podívat se, jak se spravují autáky, víš. Dobrou noc, Trejdo. Ano, tak Tomášku. Ale já vím. Dobrou noc, tati. Dobrou noc. S tebou je to, holka, těžký. Jak by měl podle tebe vypadat správný mužský? Všichni mužský jsou stejní. Nestojí za nic. Emil byl totiž tak hodnej, že by ho nejradši roztrhla. Nic nechtěl, všechno mi dával. Lidunko sem, lidunko tam. Šesták tam stál, koukal na nás jak na blázny. A nakonec mi řekl, proč vy se vlastně chcete rozvádět, paní Kučerová? Tomíku, kam se to stěhuješ? Na nádraží. Ale tam přece nemůžeš. Tam spinká dědeček s mašinkama. Ale já chci taky spinkat s mašinkama. Jano, nechte, ať si zvyká. Ať z ní bude strojvedoucí, bude spát na nádraží. Viď? Teďka postavili v Třebový ubikace ančlíky. I sprchovat se tam můžeš. Každá postel povlečená. Když si vzpomenu na tu starou noclehárnu, 18 nás spalo na jedný cimře. Správcová byla jako vlčák. Jak jsi snedal noviny? Pod boty? Nesměl jsi na kavalec. Dědečku, ty jsi spal v botách? Jo, někdy. Ale sranda tam no, byla obrovská. Co? Dědo, co? Co je to sranda? To je jako legrace, ještě větší. Měj rozum, prosím tě, předtím děcka. Ale děme, prosím tě, co vám myslíš, že ty slova před ním utajíš? Šup! Ej! Stejně z něj bude jít voňák. Nepase penchr eneor. Nenahýbejte se tvokem. Tak jde. Vy se z toho dítěte pominete. Prvé řadě potřebuje babičku. Slyšeli jste, jak ho vychovává. Dědek. Tomášku, slyšíš? Slyším. Tak o babičce bych se nezměnil. Dědek, takhle syn mluví o tatínkovi. No vidíš. Jendo, pojď sem. Co chceš? No. Co?
Dobrou noc, děti. Já ti to říkám, babi. Na Tomáška to sváděj. Ty chceš babičku. A stydí se za to před dětma. Co si čekal, že ti řeknou? Jendo, myslí. Jo, kdyby přišel Tomášek a plakal, že se mu po babičce stejská, prosím, to je něco jiného. Jak jsi starý, tak si hloupný. A netvař se taky, sele. Myslím to s tebou dobře. Jsem tvůj otec. Mě bolej zuby. Potraviny. Kučera, prosím. No Kučera, haló. No Kučera. Já jsem měl jít na tu pohotovost v noci. Tak ahoj, dědo. To je strašlivá bolest, to se prostě nedá vydržet. Tak to zrentgenujeme a uvidíme, pojď, neboj se. Aha. Jo, kluci, ahoj. Dávej mi na Tomáška pozor. Kdybys nám to neřekla, tak jsme to nevěděli. Ahoj, Jarouši, umyješ mi to? Jo, tak si najeď. Tak, pojďte, pane. Tak, teď se dívej. Tady uvidíš, jak se jmenuje autíčko. Já jsem si tam zapomněl lokomotivu. A neboj se, ty se nic nestane. Tomáši, prosím tě. Ty tady počkáš a nikam nepůjdeš, jo. Ano? Určitě? Jo. Tak já se jmenu zpátky. Člověče, není ti zima? Ne, akorát jsem trochu mokrý. Nebo já tě vysuším. Už se nikdy nebudu koupat doma. Budu chodit sem, tady je to lepší, tady se člověk nemusí slíkat. To víš, že jo. Ještě nejsou doma. Oni všichni dělají. Zima se, kdyby byl Tomášek. No, se starým pánem, ten ho hlídá. To víte, když je takhle hezky, asi šli do kina. Jo. Maxi! Ferdo! Ferdo! Co tady děláš? Ty kluku ušatá, co? Dědo, to je pan strojvůdce. No, to je pan strojvůdce a můj účetník Tomášku. A to je vnouček. Pravnuk. Budeš taky ke dráze? No, řekni. Už ho v tom zaučuju.
Nastupte si rychle, já mám odjet. Počkej, kam jdeš, ty přece patříš nahoru, na mašinu. No, Ferdo, to je proti předpisům. Já si zodpovím, načelnice je moje vnučka, tak mladej, šup nahoru. No jo, Ferdo, už jde na mě chmura. Chceš si to zkusit? A víš, že jo. Snad jsem to ještě nezapomněl. Dědo, já chci taky. Tak počkat, pro tebe mám důležitější práci. Ty budeš dělat vrchní houkadlo. Až řeknu už, tak zatáhneš tady, ale za ten řetízek, jo? Už. Už. Se vdala a já tam zůstala sama jako Robinsonka. Myslíte, že já jsem na tom líp? Ale vás je tady plný byt. Každý už si žije svůj vlastní život. Na mě už tady nikdo nedá. Někdy si připadám zbytečný. Ale máte Tomáška. Ten kamarádi hlavně se starým dědou. Pořád někde courají. Dneska ráno jsem dědovi připomínal, že přijedete. Začala vrčet, že není sklerotický. No není. Ale vůbec nic si nepamatuje. Tak počkejte, kluci. Do stanice musím přijet já sám. Jo. Disciplinárka. Jo. Můžu? Počkej. Už. Teď. Vás ale zavolejte mi, kdyby se vrátil. Já bych stejně nespala. Jo, děkuju. Tak opustíme pár Tomášku. Tomášku! Tomášku! My jsme řídili lokomotivu a já jsem dělal houkadlo. No, no. Tak, Lístek, tak. Kde jste byli tak dlouho? Na dětský železnici. No, to je snad v Plzni, ne? No a vy tam jeli vlak? Jeli jsme rychlíkem. Jakým rychlíkem jsme jeli, Tomáši? Pařížany. Co to nebohý dítě celý den jedlo? Neměl si hlad, Tomášku? Neměl. Normálně jsme obědvali. Ale pak jste jedli. Pivovaře. No, tak to ti je podobný. Náhodou jsme trefili vepřový hody. Jo. Co si papal, Tomášku? Prdlačku. Co? Prdlačku. Co to je? Polivčička z uvařeného prasete, celá černá. A věříte, že ten kuliferda ještě s tě celou jitrnici z horštící a křenem křenošíba do nosu? Prosím tě, máš rozum, klukovi, jak masnou jitrnici. No a už si někdy viděl Libovou? Jestli mu bude špatně. Ale klid, Jiřina. Čím jsme tu masnotu zapili? Pive. Ano, vidíš. Ještě řekni 12. Ale prosím tě, mám rozum. To by mu ani jako mladiství mu nenalili. Pili jsme ten vynález pro řidiče. Pijte pito. Pivo bez piva. Děda si taky líznul. Šťáku. Tomáš není koláčový dítě. No dědo, prosím tě, ty snad nemáš rozum dát o tvoji masnou jitrnici. No ještě na mě štěkejte. Celý den jste v práci, buďte rádi, že se vám dědek stará o dítě. No pěkně stará. Za dva roky bude mít žaumeční řevy. A máš je snad ty? No kdo tě vychoval? No, pěkná železničářská dynastie. V řeči máte mraky. Ale kdo z vás vychovává dorost? No, tak Tomášku, umejt a spát. Pojď do koupelny. Můžu s ním. No, pojď, Tomášku. Babička půjde s tebou do koupelny a pomůže ti vyčistit zuby. Jo? Tomášku, počkej, babička ti pomůže. Kdyby si viděla tu lokomotivu, co
teda. Jo, to je dobře, že se ti to líbí. Tak hezky si vyčisti zoubky. A tady máš, Tomáši, od babičky čokoládu. A spopej si ji až ráno. Teď ne, teď si budeš hezky čistit zuby. Tak, já se budu dívat. Ani byste. Ani byste neřekli, jak je to dítě citivé. To bylo dojmu o tisíce. A Tomáš jen, kde je babička? Kdyby tady byla babička? No jo, je na ní zvyklej. A je to výborně. Pojď sem, posinku, ještě utřem. Tomášku, řekni, že se ti po babičce stejská. Ne. Aspoň trochu. Ani trochu. Ale babička tě má ráda, je na tebe hodná. Není. Nikdy mi nedala jítrnici. Já ani nevěděl, že jsou. Dobrou noc. Dobrou. Tomáši, počkej, babička ti ustele. Babičko, Tomášek je samostatný, on si odestala a uloží se sám. Tak aspoň pusu na dobrou noc, jo? Tomáši! Tomášku. Dobrou noc. Tomáši! Co se stalo? Co se stalo? Do postele v botech. Teď mám pod nima noviny.